Život je jako hudba. Život je jako hudba. Život je jako hudba. Teda to je, babi. Přijde si k nám? Profilo? A nebo bílý? Rock and roll. Tu mám taky ráda. A už jdete, kurče. To režije. Pijalka. Brambo. Brambora. Rajčata. Cibula. A točenej salát. Jsem tam. A nakonec tady budeme obchodňák, Jana. Jo. Říkám. Kolik lidí? Chodí na filharmoniu. Tak si ho pusťte v rádiu. Trubka, robor, bázeň, přichází něco většího než naše materialistické plány. Já jsem kukla očím a vy mě ani kus vance nedáte. Já ti dám. Totok, nesem já. Totok, belí tě došek. Oni mě o vás, ve. Oni mě o vás ve kládali.